Vážení a milí posluchači, vítám vás u pravidelného středečního pořadu plného zpráv studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. No a protože nám začaly začal měsíc duhový a všude se to hemží LGBT propagandou, dnešní zprávy se budou týkat této tématiky, protože by vás určitě mohlo zajímat, kolik peněz jde z vašich daní na naprosto šílené projekty například. Ale máme i další důležitá témata a taktéž jich není málo. Tato témata se týkají nových plánů Evropské komise a v podstatě takového shrnutí posledního dění na půdě Bruselu. Takže ještě jednou pěkný a příjemný středeční podvečer a jdeme hned na dnešní témata. Německý Paul Ehrlich Institut jedná s čísly nečestně. Počet případů vedlejších účinků způsobených vakcínou proti koronaviru je pravděpodobně až 40krát vyšší. Manželské svazky pro libovolný počet osob. Manželství pro všechny postupuje drastickou progresí. Aktivistka ta zveřejňuje online své teroristické fantazie. Klimatická aktivistka Luisa Neubauerová plánuje vyhodit ropovod do povětří. Evropská komise tlačí na arabskou migraci do Evropské unie. Do Evropské unie má být dovezena arabská takzvaná talentová rezerva. Britský Guardian píše o tragédii. Ukrajina ztrácí až 1000 vojáků denně. Ukrajina má získat status kandidáta na vstup do Evropské unie. Evropská komise vážně zvažuje členství Ukrajiny v EU. Peníze jako páka k vydírání. Ursula von der Leyen schválila stimulační balíček pro polskou ekonomiku. Ovšem, za jakých podmínek? Genderové hračky pro děti ve věku 0 plus let. Disney uvádí na trh hračky LGBT hrdosti. No a Evropská unie používá peníze z daní na Drag Queens v programu vzdělávání mládeže. Tady je potom velice zajímavé, přes jaké vám velmi dobře známé programy tyto peníze plynou. Inflaci, tak tu má na svědomí spíše Evropská centrální banka než válka na Ukrajině. Protože pohled na švýcarskou centrální banku ukazuje, že za inflaci může především Evropská centrální banka. No a doba blahobytu a beztrestnosti skončila. Švédský parlament totiž schválil deportaci zahraničních zločinců. No a posledním tématem, pokud nám vyjde čas, tak je téma, které zřejmě nebude pro slabé povahy, protože kterak veřejnoprávní německá ARD a ZDF indoktrinují děti sexem, pornem, drogami a LGBTQ tematikou. Proti takové agendě pro děti plné sexu, drog či popírání dvojího pohlaví se nyní postavilo 120 vědců. A jdeme na první zprávu. Německý Paul Ehrlich Institut totiž to nejedná s čísly zrovna dvakrát čestně. Počet případů vedlejších účinků způsobených vakcínou proti koronaviru je pravděpodobně 40krát vyšší. Počet případů vedlejších účinků způsobených vakcínou proti koronaviru je pravděpodobně 40krát vyšší, než bylo dříve publikováno. Podle výzkumu berlínské Charité je počet komplikací a poškození očkováním v souvislosti s koronavirovou vakcinací 40krát vyšší
než dosud připustil Institut Paula Ehrlicha. Počet nemocí, komplikací, úrazů či dokonce úmrtí, ke kterým došlo po koronaočkování, je zřejmě třeba v Německu na vyšších řádech zatajovat, zakrývat nebo jiným způsobem uměle udržovat. Protože Institut Paula Ehrlicha byl ve svých zveřejněných číslech zjevně všechno, jen ne čestný. To byl výsledek dlouhodobé studie na Berliner Charité. Vedoucí studie profesor Harald Matthews, profesor Harald Mattes řekl pro německou veřejnoprávní televizi MDR, cituji: s ohledem na přibližně 500 000 případů se závažnými vedlejšími účinky po očkování proti covidu v Německu musíme my, lékaři, jednat. No a vyzval k vytvoření kontaktních míst pro postižené a jejich příbuzné. Na nabídky terapie musíme přicházet, otevřeně o nich diskutovat na kongresech a na veřejnosti, aniž bychom byli vnímáni jako protiklad k očkování. Podle studie trpělo následně 8 z 1000 očkovaných vážnými vedlejšími účinky. Mírné až středně závažné nežádoucí účinky, jaké se vyskytují například u jiných očkování, studie ani nezaznamenala. Závažné vedlejší účinky jsou případy, kdy se objeví příznaky, které trvají týdny nebo měsíce a vyžadují lékařskou péči. Patří mezi ně zejména záněty srdečního svalu, nadměrné reakce imunitního systému nebo neurologické poruchy, tedy postižení nervového systému. Tyto výsledky nejsou překvapivé, jak říká profesor Mattes. Jsou v souladu s podobnými výsledky ze studií v Izraeli, Kanadě nebo Švédsku. Tam se ale s těmito čísly nakládá mnohem otevřeněji. Zde v Německu lékaři často ani nehlásí podezřelé případy, stěžuje si dále Mattes. Buď na to nebyli připraveni, nebo se podle profesora nechtěli postavit do vyhrocené politické nálady. Manželské svazky pro libovolný počet osob. Manželství pro všechny postupuje drastickou progresí, a to v Německu. Jak nebezpečné mohou být snahy o změnu rodinné politiky, ukazuje v současné době sousední Německo. Manželství pro všechny, manželství stejnopohlavních párů, jak se mu také říká, již nestačí. Spolková vládní koalice nyní přichází s balíčkem změn, ve kterém je zahrnut i nový Institut společenství zodpovědnosti, v němčině Verantwortungsgemeinschaft. V rámci této nové formy manželství může do těchto svazků vstupovat libovolný počet osob. Dopady na klasickou rodinu a zejména na děti budou naprosto drastické. LGBT politické neziskové organizace vždy, když tvrdí, že nebudou zvyšovat svoje požadavky, pokud jim stávající požadavky budou uzákoněny, nehovoří pravdu. Když jim bylo umožněno registrované partnerství, dnes jim již nestačí. Chtějí manželství stejnopohlavních párů. V Německu je manželství pro všechny pod názvem Ehe für alle uzákoněno od roku 2017. A postupuje další, nyní drastickou progresí. Současná spolková vláda v Německu je se svými plány rozhodnuta zrušit klasickou rodinu tak, jak ji známe. Manželství je podle koaliční smlouvy jen jedním životním modelem z mnoha a má být nahrazeno institutem společenství odpovědnosti. Rodiny jsou rozmanité, uvádí se v koaliční smlouvě, a proto mají být i pro další pseudo-rodinné modely vytvořeny nové legislativní nástroje. Že svůj záměr myslí vládní koalice skutečně vážně, dokazují zprávy z německých veřejnoprávních médií. Reformy rodinné politiky chce vláda stihnout prosadit ještě před letními prázdninami.
Není proto divu, že u nás LGBT neziskové politické organizace, zejména Jsme fér, vyvíjejí enormní tlaky k uzákonění manželství pro všechny. Zůstávají totiž splněním svých politických zadání pozadu. V plánu, tedy v Německu, je zavedení nového právního institutu pod pojmem Institut společenství zodpovědnosti Verantwortungsgemeinschaft, který má existovat vedle klasického manželství a manželství pro všechny, tedy manželství stejnopohlavních párů, zavedeného v roce 2017. Institut společenství zodpovědnosti není otevřený jen dvěma lidem, ale tolika lidem, kolik se jich rozhodne zvolit si způsob společného soužití. A nyní pozor, zda jde o dvě nebo tři svobodné ženy, nebo desetičlenné společenství, či dokonce sourozence, je v zásadě jedno. Vše a všichni jsou akceptováni státem jako společenství podobné manželství a požívají daňových a právních privilegiích stejných jako v klasickém manželství. No a samozřejmě, že se nezapomíná ani na takzvané duhové a patchworkové rodiny. Rodinné právo by mělo být přizpůsobeno v mnoha oblastech také pro takzvané duhové a patchworkové rodiny. Dvě matky, strýc docházející na návštěvy se svým partnerem jako otec, to vše se má v budoucnu stát legálním a má se to také stát novým rodinným ideálem propagovaným a podporovaným státem. Práva dítěte, které se narodí do takovýchto komplikovaných pseudorodičovských konstelací vyplývajících z tohoto chaosu, samozřejmě není zpochybňováno. Podle spolkové vlády to prostě musí fungovat. A tečka. Jde o radikální odklon od pravidel odvozených z přirozené reprodukce a původu pro přežití rodiny. Megalománie a víra, že přírodu lze modernizovat i prostřednictvím člověka, zde jdou ruku v ruce. Proti zavedení institutu společenství zodpovědnosti se pozor, překvapivě postavil i sám papež. Rodina založená na manželství je stále nejčastější formou rodiny, říká představitel katolické církve. Papež František to vyjádřil otevřeněji. Téma snížené porodnosti v Evropě je sociální nouze. I kvůli egoismu takzvané single společnosti, která se spokojuje s náhradními uspokojeními, jako je kariéra, cestování a žárlivé hospodaření s volným časem, hrozí, že se krása rodiny stane utopií. To je tragická chudoba, protože postihuje lidi v jejich největším bohatství, a to je přivedení života na svět a předání lásky. Takže jenom, aby jsme všichni věděli, kam budeme směřovat, až se uzákoní, pokud se to podaří, manželství pro všechny v České republice. No a nyní půjdeme dál, protože nám stoupá, a to globálně, takzvaný ekoterorismus. A ten nabírá tak obludných rozměrů, že si tito aktivisté, jak si říkají, dovolují čím dál tím více. Klimatická aktivistka Luisa Neubauerová plánuje vyhodit ropovod do povětří. Luisa Neubauerová, ona je velice známá v Německu, se opět katapultovala do titulku s mocným sloganem. Podle něj společně s její klimatickou aktivistickou skupinou plánuje vyhodit do povětří ropovod, což zveřejnila na sociální síti Instagram. Luisa Neubauerová je klimatická aktivistka a členka Německé strany zelených. Nyní 26-letá dívka, která byla tváří německé sekce Fridays for Future, ukázala svou pravou tvář. Ve videu nahraném na Instagramu
mluví o vyhození ropovodu do povětří. Samozřejmě uvažujeme o vyhození nejdelšího ropovodu na světě do povětří, řekla ve videu. Předmětem teroristických tužeb slečny Neubauerové je, po dokončení, nejdelší ropovod na světě s 1400 kilometry. Ten má být spuštěn v roce 2025 a vede mezi Ugandou a Tanzánií. Klientem je francouzská ropná společnost Total Energies. To, co by vyvolalo státem organizovanou nenávistnou kampaň proti disidentům a aktivistům za občanská práva na straně pravice, spustilo jen několik zpráv o levicové aktivistce ze strany zelených. Když byla Neubauerová na videu dotázána, sama dodala: formulace je názvem knihy Jak vyhodit potrubí do povětří. A konečně dílo švédského autora a klimatického badatele Andrease Malma, který se v médiích prodírá výroky typu, že nyní pomůže jen sabotáž a poškození majetku, je volně k dostání v obchodech. Proč by si slečna Neubauerová titul průkopníka radikálního klimatického hnutí nezacitovala? Reklama v rámci klimatického biznesu nikdy neuškodí. Kdo by to neznal lépe než aktivistka Luisa Neubauerová? No a Beatrix von Storch podává trestní oznámení na Luisu Neubauerovou. A to za vyhrožování vyhození potrubí právě do povětří. Fridays for Future Neubauerová na Instagramu vyřkla následující. A samozřejmě přemýšlíme o tom, jak bychom mohli vyhodit potrubí do povětří. U příležitosti summitu demokracie v Kodani, kde se Neubauerová postavila proti výstavbě východoafrického ropovodu EACOP. Podala jsem trestní oznámení na Luisu Neubauerovou kvůli hrozbě bombových útoků. Klimatická sekta je stále radikálnější, jak nedávno demonstroval klimatický extremista Andreas Malm svou výzvou k násilí v německém mainstreamovém deníku Der Spiegel. Hrozí klimatický terorismus, zelená RAF. Státní zastupitelství a BFV už nesmí přihlížet a musí konat. Žádná tolerance k násilí a výhruškám násilí ze strany mladých lidí, kteří byli opíjeni svým bohatstvím a kteří se chystají zahájit ekoterorismus. To řekla ve svém prohlášení k trestnímu oznámení na Neubauerovou německá poslankyně za AfD Beatrix von Storch. A nyní se vrhneme na Evropskou komisi, protože ta tlačí na arabskou migraci do Evropské unie. Do Evropské unie má být dovezena arabská talentová rezerva. Evropská komise prosazuje iniciativu nového mechanismu pro zvýšení arabské migrace do Evropské unie. Mladé muže, kteří pocházejí především z Maroka a Egypta, označuje Evropská unie za talentovou rezervu. Evropská komise navrhuje novou legislativu, která má přilákat dovednosti a talenty z arabského světa, aby povzbudila ještě více Arabů, aby si zvolili cestu do Evropské unie a následně se zde usadili. Podle komisaře Maroše Šefčoviče chce komise investovat zejména do talentů ze severní Afriky. Maroko a Egypt jsou v tomto regionu jako první. Legální přistěhovalectví má pozitivní význam, protože imigrantům nabízí příležitost zlepšit si život, dodala komise ve svém návrhu. Podle komise imigrace z arabského světa znamená vysoce kvalifikované pracovníky, jako jsou řidiči kamionů, kteří mohou být nasazeni v zemích Evropské unie a obohatit jejich ekonomiky. Aby se naše ekonomiky zotavily z covidu,
Naše ekonomiky skutečně potřebují nové pracovníky v cestovním ruchu a pohostinství, IT, zdravotnictví a logistice, uvádí návrh komise. Doufáme, že je to jen začátek, říká Maroš Šefčovič. No, ve skutečnosti svět směřuje k recesi, ve které vysoká inflace a vyšší úrokové sazby sníží poptávku po práci. Evropská komise se ale domnívá, že nic nemůže zastavit plány na zvýšení počtu arabských přistěhovalců. Poslanci, kteří kritizovali arabskou imigraci, byli podporovateli arabských imigračních plánů, projednávaných v Evropském parlamentu reflexivně a nesmyslně okřikováni jako rasisté. Tak funguje ta takzvaná bruselská demokracie. A britský The Guardian píše o tragédii. Ukrajina totiž ztrácí až 1000 vojáků denně. Ukrajina ztrácí v ozbrojeném konfliktu na svém území 600 až 1000 vojáků denně. To je pro Ukrajinu více než 20 000 vojáků měsíčně. Informuje o tom britský deník The Guardian a označuje to za tragédii pro Ukrajinu. Britský Guardian informuje o tragédii v ukrajinské armádě. Každý den Ukrajina ztrácí 600 až 1000 vojáků. Podle deníku by tato vysoká čísla mohla zvrátit vývoj války. Zpočátku jen problémem pro Rusy. Nyní nízká morálka evidentně dorazila i na ukrajinskou armádu. Na veřejnost se dostává stále více zpráv o dezertujících ukrajinských vojácích. Situace se tak vyhrotila, že se cizinci, kteří se připojí k ukrajinské mezinárodní legii, mohou ocitnout na frontě již v přední linii necelý měsíc po překročení ukrajinských hranic, jak píše dále The Guardian. Na západě se odhaduje, že na Ukrajině bylo zabito 15 až 20 tisíc ruských vojáků z celkové nasazené armády kolem 150 tisíc mužů. Pro ukrajinskou stranu se však podobné odhady nedělají. Podle Guardianu to veřejnosti záměrně poskytuje zkreslený pohled na válku. Probíhají pokusy vykreslit válku tak, že pro Ukrajinu jde mnohem lépe, než je skutečnost. Rusové mají v současnosti 10 až 15krát více dělostřelectva než Ukrajinci, což naznačuje, že ruská strana má výrazně méně obětí než Ukrajinci, píše dále britský Guardian. Situace pro Ukrajinu je obtížná také proto, že ruské dělostřelectvo používá několik typů děl, které mají prostě delší dostřel než ukrajinské dělostřelectvo, a pokusy Ukrajiny získat přístup k různým typům západního raketového dělostřelectva s delším dosahem se podle jedné předchozí zprávy vyčerpaly. Ukrajinci proto budou snadným cílem pro Rusy, kteří v současné době postupují a vystavují oblasti silné palbě z dálkového dělostřelectva, než se přesunou s tanky a dalšími jednotkami, které se ukázaly být zranitelné vůči ukrajinským útokům na blízko. Ruská změna v taktice je zničující pro civilní infrastrukturu a další oblasti bojiště, ale pravděpodobně snížila ruské ztráty na personálu a materiálu, které se dříve zdály být významné. Nedávno se objevily i zprávy,
že ukrajinské zbraně a munice ze sovětské éry téměř došly a země je nyní zcela závislá na dodávkách zbraní ze západního světa. A u Ukrajiny ještě zůstaneme, stejně tak jako u Evropské komise, protože Ukrajina má získat status kandidáta na vstup do Evropské unie. Evropská komise zvažuje členství Ukrajiny v EU. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen se dohodla s německou ministryní zahraničí Annalenou Baerbock, že Ukrajina by měla ve střednědobém horizontu vstoupit do Evropské unie. Ukrajina by však nejprve měla provést některé reformy. Vstup Ukrajiny do Evropské unie a NATO je pro Moskvu naprosto nepřijatelné. Čím těsněji spolupracovala EU a NATO s Ukrajinou, tím tvrději Rusko proti Ukrajině zasahovalo, dokud nedošlo k otevřené válce. Nyní chce Evropská unie smyčku ještě více utáhnout. Ukrajina by měla vstoupit do Evropské unie. Proto se již vyslovila německá ministryně zahraničí ze strany zelených Annalena Baerbock. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen je rovněž pro přivedení Ukrajiny do Evropské unie. Geostrategicky i ekonomicky si tak Evropská unie přináší do svého domova obrovský problém, který může způsobit konflikty na desítky let. Evropská komise má však stále připraveny některé požadavky, jak uvádí zpráva německé zpravodajské televize NTV. Oficiální status kandidátské země bude udělen pouze v případě, že na Ukrajině budou provedeny reformy. Na Ukrajině chybí, a to napsala německá mainstreamová NTV, právní stát, je zde příliš mnoho korupce a nedostatečná administrativa. Investoři se zdráhají investovat své peníze na Ukrajině. To se musí změnit. To vyžaduje podle Ursuly von der Leyen konkrétní kroky. Ursula von der Leyen během své návštěvy v Kyjevě tyto body jasně vysvětlila ukrajinskému prezidentovi Zelenskému. Otázka, do jaké míry bude Ukrajina vždy otevřená rána ve vztahu k Rusku z hlediska zahraničí a bezpečnostní politiky, není na pořadu dne. Tak a Evropská komise pokračuje, peníze jako páka k vydírání. Ursula von der Leyen schválila stimulační balíček pro polskou ekonomiku. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen obhajovala své kontroverzní rozhodnutí schválit polský stimulační balíček ve výši 35 miliard eur argumentem, že reformy soudnictví nařízené Bruselem jsou využívány jako páka k obnovení právního státu v Polsku. Předsedkyně Evropské komise argumentovala před Evropským parlamentem, kde ji europoslanci vyzvali, aby zadržela všechny platby, dokud Varšava neprokáže, že pochybení bylo napraveno, jak uvádí Euronews. Vím, že někteří z vás jsou skeptičtí, ale dovolte mi vás ujistit, že žádné finanční prostředky nebudou vyplaceny, dokud nebudou tyto reformy provedeny, řekla von der Leyen poslancům v úterý odpoledne. Polský stimulační plán,
který zemi uvolňuje přidělený podíl z fondu ve výši 750 miliard eur, byl více než rok kvůli přetrvávajícím obavám o právní stát pozastaven. Jádrem sporu bylo kárné oddělení nebo komise polského nejvyššího soudu, které má pravomoc ukládat pokuty, snižovat platy a zbavovat soudce imunity na základě obsahu jejich rozsudků. Komora je široce vnímána jako vládní nástroj k ovlivňování soudnictví. Evropský soudní dvůr shledal polskou komoru neslučitelnou s právem Evropské unie a vyzval k jejímu zrušení. Polsko se v rámci nabízeného stimulačního balíčku komise zavázalo splnit tři klíčové podmínky. Nahradit komoru nestranným a v podstatě odlišným soudem, reformovat disciplinární systém a přezkoumat případy všech soudců, kterých se jejich rozhodnutí dotknou bez bezdůvodných porušení. Počáteční platba bude možná až poté, co vstoupí v platnost nový zákon a budou splněny všechny body této smlouvy. Řekla von der Leyen. To je pokrok. Ale pokud jde o právní stát v Polsku, ještě nejsme na konci cesty. Právní experti a asociace však varovali, že tato změna by přesto dala výkonné a zákonodárné moci významnou kontrolu nad soudnictvím. Podmínka komise, která nutí Polsko přezkoumat případy disciplinovaných soudců, byla také kritizována za to, že nevedla k automatickému navrácení do funkce. Varšava by mohla obdržet až 3 platby vymáhajících prostředků, dokud nebude ověření dokončeno v dohodnutém termínu, tedy do konce roku 2023. Tak a nyní na chvilku od Evropské komise nebo Unie pryč. A protože, jak jsem říkal, máme tady duhový měsíc, tak tu máme k tomu i příspěvek další genderové hračky pro děti ve věku 0 plus let. Disney uvádí na trh hračky takzvané LGBT hrdosti. Na oslavu Pride a firemní kolekce Pride společnost The Walt Disney Company poskytuje dary jako součást jejich trvalého závazku vůči organizacím po celém světě, které podporují LGBTQ plus komunity. Takto prezentuje své duhové hračky společnost Disney. Mediální zpráva odhalila, že v rámci programu a nyní pozor, Erasmus Plus, a my v České republice program Erasmus taktéž známe, bylo vynaloženo nejméně, a nyní pozor, 221 550 eur. Prosím, vynásobte si to tak zhruba 25 a máte přepočet na české koruny. A to na projekty Drag Queen a představení pro mladé lidi. Disney zase spustil iniciativu Pride Collection, která zahrnuje řadu plyšáků s tématem LGBTQ hrdosti zaměřených na malé děti, jak uvádí Breitbart News. Mezi plyšovými hračkami Disney, vyrobenými ve spolupráci se společností Squishmallow, jsou různé Disney postavičky jako Mickey Mouse, Minnie Mouse a Stitch, všechny samozřejmě s motivem duhy. Na oslavu firemní kolekce Pride a Pride Collection společnost The Walt Disney Company dává dar jako součást našeho trvalého závazku vůči organizacím po celém světě, které podporují LGBTQ plus komunity. Takto se uvádí na štítku na přední straně a dále se říká, že plyšová hračka je vhodná pro děti ve věku od 0 plus let. Vydání plyšáku s tématem Pride je jen jedním z aspektů firemní kampaně,
která má dětem vnutit levicové genderové teorie. Jak uvádí Breitbart News, nadnárodní společnost spustila svou kolekci Pride Collection, která zahrnuje řadu oblečení, které překrývá duha nad logy Marvel, Star Wars a Pixar. Disney věnuje zisky z Pride Collection různým LGBTQ organizacím z celého světa, včetně LGBTQ Center v Los Angeles, San Francisco a Orange County, Gielsen, Flag International a dalším organizacím v Austrálii, Francii, Německu, Itálii, Velké Británii, Latinské Americe a Japonsku. Několik organizací se konkrétně zaměřuje na mládež, která se identifikuje jako LGBTQ. Tento vývoj přichází v době, kdy se společnost zavázala pokračovat v boji proti floridskému zákonu HB 1557, který společnost a různí demokratičtí politici mylně označili za zákon neříkej gay a který zakazuje učit levicovou gender ideologii školní děti od školky po třetí třídu. A já jen k tomu dodám, to je zpráva z dneška, že Walt Disney Company klesly ceny akcí. Posloucháte Svobodné rádio. Naladíte nás na www.svobodne-radio.cz. Na těchto našich stránkách naleznete také kompletní archiv Svobodného rádia a další zajímavé věci. Tak a nyní další zpráva. Evropská unie používá peníze z daní na takzvané drag queens v programu vzdělávání mládeže. Mediální zpráva odhalila, že v rámci programu Erasmus+ bylo vynaloženo nejméně 221 550 eur na projekty drag queen a představení pro mladé lidi. Evropská unie utratila stovky tisíc eur na představení podobná hodině příběhu drag queen pro mladé v Německu, Španělsku a Slovinsku, jak prozradil zpravodajský web Breitbart London. Zpráva zkoumající veřejně dostupné výdaje Evropské unie, kterou sestavil německý europoslanec Nikolaus Fest, odhalila, že nejméně 221 550 eur bylo vynaloženo na projekty a představení pro mladé lidi právě v rámci programu Erasmus+. Program, jehož cílem je podpora mladých lidí v oblasti vzdělávání, odborné přípravy a sportu, má k dispozici odhadem 26,2 miliardy eur. Ukázalo se, že peníze daňových poplatníků šly přímo na financování LGBT drag projektů, a to se týká i českých daňových poplatníků, protože i český daňový poplatník samozřejmě dává peníze do evropského rozpočtu, jako je draktivism v Barceloně ve Španělsku, Drag It Up v Berlíně v Německu a United with Pride ve Slovinsku, domovské zemi Melanie Trumpové, bývalé první dámy USA. Projekt Drag It Up v Berlíně v roce 2020 získal 21 700 eur z peněz daňových poplatníků na vzdělávání a nyní pozor, 38 mladých queer lidí. Jak popsala Evropská komise jako používání neformálního a informálního vzdělávání k jejich vzdělávání, a to pozor jak na make-up a paruky, jak chodit na podpatcích a metody rozmazání a zveličování tradičních binárních genderových rolí. Poznáte bohatou a rozmanitou drag a queer scénu v Berlíně a dozvíte se o historickém, společenském a politickém kontextu drag, queer aktivismu a queer umění, pokračuje tento popis. Zatímco Erasmus+ spadá do kompetence Evropské komise,
V zemích jako Německo má spolková vláda širokou volnost při využívání místních fondů, takže podle zprávy je v uvozovkách férové zapojit německou vládu do rozhodnutí nabídnout propagaci drag queens mládeži. Kromě finančních prostředků na iniciativy drag queen utratila Evropská unie dalších 670 500 eur na další projekty LGBTQ+, v rámci programu Erasmus na podporu levicové ideologie v otázkách jako toxická maskulinita a problémy queer migrantů, pardon, o kterých se bude ještě diskutovat. Peníze z daní byly také použity na financování genderově diferencovaných letních táborů a škol přátelských k LGBT. Tak to vynakládá Evropská unie z penězi daňových poplatníků. A jdeme na další zprávu, ta se týká Evropské centrální banky. Inflaci má na svědomí spíše Evropská centrální banka než válka na Ukrajině. Pohled na švýcarskou centrální banku ukazuje, že za inflaci může především Evropská centrální banka. Švýcarsko se inflace téměř nedotýká. Postiženy jsou zejména země eurozóny. Na vině je především politika Evropské centrální banky s jejím nadměrným tisknutím peněz. Něco s tímto stavem udělat, to je úkol pro Christine Lagarde. Své zodpovědnosti se ale vyhýbá. Jak je možné, že inflace je v Německu a eurozóně rekordní, aktuálně kolem 7,9%. Ale ve Švýcarsku zůstávají ceny relativně stabilní. Tady je nárůst cen o 2,9%. Východ, ten je obviňován za válku na Ukrajině, energetickou krizi nebo důsledky koronavirových opatření. Hlavním důvodem se ale zdá být úplně jiný důvod. Měnová politika Evropské centrální banky, o čemž informovala německá mainstreamová zpravodajská televizní stanice NTV. Evropská centrální banka po léta zaplavuje kontinent velkými částkami natisknutých peněz a motivuje státy k velkému zadlužení. Celková aktiva Evropské centrální banky se během krátké doby zvýšila ze 4,7 na 8,8 bilionů eur. Na druhou stranu Evropská centrální banka ve stejném období dovolila, aby její bilanční suma explodovala o téměř 90%. Vytvořila úžasné nové peníze a vrhla je na trhy. Celková bilanční suma Evropské centrální banky se během krátké doby zvýšila ze 4,7 na 8,8 bilionů eur. Celková aktiva se od roku 2019 zvýšila zhruba o 90%. Bilanční suma Švýcarské centrální banky přitom vzrostla o pouhých 20%. No, co nám to říká? To znamená, že za inflaci je primárně zodpovědná politika Evropské centrální banky nad zadlužením a nadbytkem peněz. Úkolem a odpovědností Christine Lagarde by bylo něco s tím udělat. Ale ta se pohybuje vysloveně hlemíždím tempem. A nyní mám tady jednu velice zajímavou zprávu ze Švédska. Protože tam pro určitou skupinu lidí končí doba blahobytu.
a hlavně beztrestnosti. Švédský parlament schválil deportaci zahraničních zločinců. Doba blahobytu skončila pro kriminální cizince, se kterými švédská justice do nynějška zacházela tak říkajíc v dětských rukavičkách. Švédský parlament drtivou většinou schválil rezoluci o deportaci cizinců s trestnou činností. Riksdag, švédský parlament, včera hlasoval pro vládní návrh na přísnější pravidla pro deportace za trestné činy. To znamená, že více kriminálních přistěhovalců bude odsouzeno k deportaci a následně odpovídajícím způsobem deportováno. S tímto návrhem je spojena řada pravidel, která zaplňují mezery v předchozí právní úpravě. Mimo jiné bude vyhoštění v budoucnu možné také za podstatně méně trestných činů než doposud. Podle nových pravidel musí být na usazení cizince ve švédské společnosti kladeny vyšší požadavky. Ruší se požadavek na zvláštní důvody vyhoštění pro dlouhodobě pobývající cizince. Ruší se zákaz vyhoštění osoby, která do Švédska přišla jako mladistvá, a nahrazuje se kvalifikovanými požadavky na vyhoštění. K případným indispozicím, které by cizinec mohl v důsledku vyhoštění utrpět, již soud při posuzování trestu a volbě sankce nemusí přihlížet. Zákazy zpáteční cesty, tedy zpětný vstup do Švédska, se prodlužují a začínají platit až v den odjezdu a nikoliv jako dříve v den soudního rozhodnutí. Vláda také navrhuje dát cizinci, který se dopustil trestného činu, více příležitostí k zamítnutí povolení k pobytu. Nová pravidla vstoupí v platnost 1. srpna 2022. Švédský parlament Riksdag také vznesl požadavky na vládu. Mimo jiné, aby recidivy u takzvaných vícečetných nebo intenzivních pachatelů snáze vedly k deportaci, vláda se žádá, aby odstranila navrhované zábrany, pokud překážky implementace nejsou trvalé, aby bylo možné vykonat vyhoštění, jakmile překážky pominou. Riksdag, tedy parlament, chce, aby těm, kteří byli deportováni kvůli zločinům proti členovi rodiny, bylo bez náhrady zrušeno právo na sloučení rodiny s příbuznými, kteří stále žijí ve Švédsku. Tak ze švédského modelu by si mohla klidně vzít příklad i celá Evropská unie. Uvidím, já toto budu sledovat dál, protože samozřejmě, že se proti tomu to skutečně ohradí pseudo neziskovky a že možná proti tomu zasáhne i Brusel, uvidíme. Nicméně my teďkon půjdeme na poslední příspěvek a jak jsem říkal, ten není zrovna dvakrát, no můžeme říct hovorově řečeno, nejchutnější. Kterak veřejnoprávní ARD a CDF indoktrinují děti sexem, pornem, drogami a LGBTQ tématikou. Proti agendě pro děti plné sexu, drog či popírání dvojího pohlaví se postavilo 120 vědců. Jen upřesním, že ARD a CDF to je veřejnoprávní německá televize.
transgender ideologie v pořadu Show with the Mouse, či videa o odstranění penisu, či o sexu na drogách, takzvaný chemsex. Pět hostujících autorů, biologů a lékařů analyzovalo příspěvky z německého veřejnoprávního vysílání. Nejprve šlo o vědeckou správnost. Vědci si dali za cíl vystopovat dezinformace o polysexualitě. Přáli si zjistit, zda je skutečně pravdou, že německé veřejnoprávní vysílání zpochybňuje potvrzené vědecké poznatky o dvojím pohlaví. Od vědeckého pořadu Quarks with Ranga Yogeshwar až po nespočet kanálů sociálních médií, tedy pořady, které byly podrobeny zkoumání, důsledně popírali skutečnost, že existují pouze dvě pohlaví. Ve stejných ideologizujících jazycích se v těchto sériích objevila témata jako zájmena, porno, sex. Jaké to je dělat porno, anální sex na drogách, takzvaný chemsex, nebo znepokojující realita zkreslující utváření mínění s pochybnými postavami o údajně nenávistné LGBTQ nepřátelské společnosti. Proč jsou děti indoktrinovány a namísto věkově přiměřené sexuální výchovy vtíravě sexualizovanými kanály, které by jen velmi málo rodičů schvalovalo? Výzkum vědce natolik šokoval, že sepsali 50-stránkovou dokumentaci s názvem Zastavte nepravdivé zpravodajství veřejnoprávních médií. Každý si může přečíst, do jaké míry se zpravodajství německých veřejnoprávních médií neřídí uznávanými novinářskými zásadami, ani není vědecky podložené. Vědecké zpracování dokumentuje nepravdivá prohlášení a tendenční zpravodajství, záměnu termínů a významové posuny. V mnoha pořadech nejsou slyšet vědci a kritici, zatímco pochybní pseudoexperti dostávají velmi mnoho prostoru. Výsledkem je zkreslený obraz reality, založený na vyvratitelných nepravdivých tvrzeních. Připojilo se 120 vědců, lékařů, psychologů, pedagogů a zástupců dalších profesí z celého Německa. Kampaň podpořila také gay a lesbická zájmová skupina LGB Alliance. V televizních pořadech, rozhlasových zprávách a na kanálech sociálních médií, tedy těch veřejnoprávních, je trans stálým tématem. Cesta ke správnému tělu je popisována jako velmi snadný krok. Jde o použití blokátorů puberty, podávání hormonů opačného pohlaví a chirurgické odstranění penisu, prsu a dělohy. Psychicky a fyzicky vážné a nevratné důsledky takových opatření však buď nejsou popsány vůbec, nebo jsou přinejlepším zmíněny jen okrajově. Místo toho se zpravodajství snaží vyslechnout tvrzení translobistických skupin, že člověk může změnit své biologické pohlaví tím, že se jednoduše společensky identifikuje jako toto pohlaví. Zdá se, že veřejnoprávní média se chtějí společensky i politicky prosadit. A já, než se s vámi rozloučím, tak tuto zprávu, včetně přiložených odkazů na videa, která jsou, a já to mohu říct naprosto otevřeně, více než nechutně odporná, se můžete podívat na webu geopolitan.net. A samozřejmě najdete na něm i další příspěvky, které zde dnes zazněly, a to postupně, jak je budeme zveřejňovat. Takže, vážení a milí posluchači, to je dnes ode mě všechno.
Já se s vámi loučím, budu se s vámi těšit v pátek při pravidelném vysílání opět naslyšenou a přeji vám za necelých, no, za téměř 4 minutky příjemný poslech dalšího pořadu na Svobodném rádiu. Takže ještě jednou děkuji a pěkný a příjemný večer. Posloucháte Svobodné rádio. Naladíte nás na www.svobodne-radio.cz. Na těchto našich stránkách naleznete také kompletní archiv Svobodného rádia a další zajímavé věci.